Heinrich Himmler. Jedna z nejtemnějších a nejzáhadnějších postav nacistického Německa. Obávaný vůdce SS. Himmler se totiž považoval za vtělení legendárního vládce. A fanatický nacista? Posedlý vytvořením nadřazené rasy Árijců. I on byl přesvědčen, že tisíce let před starým Egyptem existovala na zemi civilizace dokonalých pololidí, polobohů. Ďáblovo srdce. V pátek ve 20 hodin na CS History.